Habis et Arbis. Heslo rytířů vojenského a špitálního řádu svatého Lazara Jeruzalemského. Předků a zbraní. Pod ochranou Matky Boží, Pane Marie. Takto se snažili a snaží až do těchto dnů pomáhat nuzným, potřebným. A právě při této příležitosti, kdy oslavujeme panu Marii Karmelskou, královnu Karmelu, královnu a ochránkyni našeho řádu, můžeme dnes po slavení mše svaté Eucharistie přivítat mezi námi otce Jaroslava Konečného. Říkám, můj znamenitý spolužák. Po absolutoriu Akademie muzických umění cítil v sobě povolání ke kněžství a i v této službě se snaží dál ty své talenty rozvíjet. A opravdu sděluje tu lásku, tu úctu k Matce Boží Paně Marii. A dá se říci, že je takovým spolupatronem nebo spoluiniciátorem všech těch počinů, které se snažíme dělat i v rámci českého velkopřevodství. Takže když v průběhu roku se nějakým způsobem setkáváme třeba v době adventu a on vždycky přispěje tím svým koncertem k tomu, aby pomohl třeba dětem dětské psychiatrické léčebně Opařany. I dnes je to vstupné, dobrovolné, ale můžete svým způsobem tam vzadu je ta pokladnička pomoci i tím, že přispějeme. Potom ty prostředky budou spočítány a budou odevzdány paní ředitelce dětské psychiatrické léčebně v Opařany. My, jak jsem to říkal i v rámci mše svaté, se máme na co těšit. A tak tedy, Jaroslave, buď nám tady srdečně vítám. Jsme strašně rádi, že jsi mezi námi a že se nám také dáš tu interpretací poznat, jak přiblížit naše srdce i skrze umění k té, která je ochránkyní našich měst, našeho národa. Milí spolubratře v kněžské službě Pavle, milí přátelé, bratři a sestry, farníci, milovníci hudby, já děkuji za velice milé přivítání a také já vás zdravím zde před Božím oltářem jako kněz, který před chvíli odsloužil zde mši svatou, a také jako hudebník, který má hudbu jako velkou lásku, jako své veliké hobby. Vím dobře, že hudba dokáže člověka přivést do takové té předsíně víry, že ne vždycky jsem byl věřící, ale vždycky mě fascinovala hudba, zvuk varhan, a myslím si, že právě i tato touha po těch věcech přesažných, které nám hudba zprostředkovává, mě pán přivedl až k tomu kněžství. Nicméně, hudbu mám tedy pořád jako svého velikého koníčka, no a vybral jsem si k tomu rozdávání té radosti z té hudby právě historické nástroje, které jsou již staletí poskoušené k interpretaci té staré duchovní hudby nejvíce vhodné. Takže na samém začátku nám zazněl úplně nejstarší nástroj, který používám, který je starý už celá tisíciletí, a sice šofar. Tak jako my křesťané se svoláváme k modlitbě prostřednictvím zvonů, starší Židé se svolávali k modlitbě právě zvukem šofaru. Vyráběl se z nejrůznějších turovitých zvířat, ale nikdy ne z krávy, kvůli podobenství se zlatým teletem. Takže šofar tento je vyrobený z antilopy kudu. Potom nám zazněl nástroj královský, farhan.
A vy máte možnost se dnes seznámit se třemi typy varhaních nástrojů. Jednak jsou to ty velké varhany na kůru, které tam stojí celá staletí. Potom je to varhaní pozitiv, nástroj, který unesou dva lidé, dva kněží, kteří jej dneska tady nastěhovali. No a pak je tady portativ, který také zazní. Všechno jsou to vlastně varhany, které se liší akorát svojí velikostí. A tak dovolte nyní, abych vám představil ten svůj varhaní pozitiv, na který vám zahraju improvizaci a fugu F-dur neznámého autora. Tedy se zaposlouchejme do tónu portativu, což je ten nejmenší typ varhaního nástroje. Svůj název má portativ z latinského slovesa portu, portare, což znamená nositi, protože skutečně jeden člověk ho unese. No a já mám portativ ještě obohacený o zvonkohru, což je tedy ještě věc jaksi navíc, na kterou lze hrát také samostatně, a nebo lze hrát na oba dva nástroje najednou. Zajímavé je, že na portativ hráč hraje pouze pravou rukou, protože levou rukou si sám úplně v jiném rytmu obsluhuje malý klínový měch.
Do rodin Varhan tak trochu patří i harmonium, spíše jako nástroj takový alternativní, když se třeba opravují varhany, tak varhaníci sahají po harmoniích do té doby, než se královský nástroj opraví. Také ten princip tónu je podobný, je to nástroj vzduchový, ale harmonium nemá píšťaly, nýbrž jazyčky podobné jako akordeon. Přednesu vám na zajímavý typ harmonia skladbu, kterou napsal roku 1727 Václav Matěj Štajer, velký spisovatel a vydavatel not, většinou tedy písní, které se zpívaly v našich chrámech. Tentokrát Štajer zpracoval evangelijní tématiku o zrádci Jidášovi a Matěji, který byl losem vybrán na jeho místo. Jak nestihlí, jak divní jsou boží soudové, jak od lidských rozdílní jeho jsou cílové, řádu a poštolskému Jidáše povolá, o němže k nešťastnému konci přijde poznal. Dlouho při sobě choval Jidáše zlostného, však apoštolskou slávu choval pro jiného. Ten jest byl Matěj svátý z počtu Kristového, muž svatosti bohatý od věku mladého. Neb na místě Jidáše an z dvanácti byl, apoštol Mesiáše losem vyvolen byl. Potom z ctěti hlavy na zemi dosloužil, korunu věčné slávy na nebi zasloužil. Proč Jidáš padl stál, Matěj, nespituj křesťané, chci ve všem spravedlivej, tvůj soud jest, o Pane. Kdokoliv se zdáš státi, netroufej sám sobě, soudu božích se báti, sluší v každé době. Kdo stojíš, muž padnouti s Jidášem proplatným, ty nedej se zvrhnouti, stůj s Matějem svatým. Přednesu vám fugu A-mol, o které, když já jsem ještě studoval na konzervatoři, se soudilo, že ji napsal Bohuslav Matěj Černohorský a patří k takovému kmenovému repertoáru českých varhaníků. Dnes se hudební vědci spíše kloní k tomu, že autor je buďto Josef Norbert Ferdinand Seeger anebo František Xaver Brixy. Ať už ten či onen, rozhodně to je skladba, která nás jistě potěší. Thank you.
slavíme spolu s karmelitány svátek Panny Marie Karmelské. Panna Maria se řekne latinsky Virgo Maria. A nástroj, který nyní zazní, má s panou Marií něco společného. A sice onen název. Jmenuje se totiž virginál nebo také virginál. Je to nástroj podobný čembalu, má velice podobný tón, ale historicky je o 100 let starší než čembalo a hrály na něj právě mladé dívky. Odtud ten název virginál. Již v roce 1505 vznikl v Hradci Králové velice zajímavý sborník a takzvaný Franusův kancionál. Franus byl zbožný královéhradecký občan, který uspořádal tento obsáhlý zpěvník, aby jej zpívala v chrámě takzvaná literátská bratrstva. Je to opravdu velký poklad naší české hudební kultury, protože skutečně, co skladba ve Franusově kancionálu, toť perla. A jsou to skladby, které jsou zaznamenány velice jednoduše. Většinou obsahují pouze melodii a je na hráči, aby si sám zaranžoval, na jaké nástroje bude doprovázet jeho zpěv. Takže já jsem se rozhodl pro už osvědčený portativ, a melodii vám zahraju na zvláštní hudební nástroj. Děti, hrajete někdo na zobcovou flétnu? Jo, hrajete? Výborně. A kolika rukama hraješ na zobcovou flétnu? Dvouma. A teď si představte, já vám zahraju na flétnu a budu hrát jenom jednou rukou, protože ten nástroj se skutečně jmenuje flétna jednoručka. Má jenom tři díry a přesto jde na tento nástroj všechno zahrát. Na tuto jednoručku hráli už od doby středověké dva typy jednorukých lidí. Jednak to byli váleční veteráni, kteří předtím třeba hráli na tu zobcovku oběma rukama, ale přišli v boji o ruku, tak se přeučili na tu jednoručku, a nebo hráli na jednoručku lumpové, které chytli příčinu a hned jim ruku usekli, zavřeli je do vězení, no a rozdali jim ty flétny jednoručky, aby si tam mohli cvičit, a až je pustili, tak aby něco pořádného taky uměli. Takže zaposlouchejte se do flétny jednoručky a portativu ve skladbě Vigilanter Melodum z Franusova kancionálu z roku 1505.
Sony set, korde o vám sklérce, tu s karnem ruk tu vando. Im nidice fonikum matri moduli set, o retonans mentel tu s melos roborando. Magnifica sa sistricem regis theotokos, humanitus sa litricem sumi venerando. Již po třetí nám zazní nejsložitější hudební forma, a sice fuga. Fuga má svůj název z řeckého slovesa feugo, což znamená utíkám, a skutečně to vystihuje formu fugy, která nejdříve cituje téma v jednom hlase a postupně podle přísných pravidel se přidávají hlasy další. A můžeme slyšet, že i když těch hlasů bude v té fuze několik a každý hovoří trošku o něčem jiném, tak si vůbec neskáčou do řeči. Přednesu vám fugu G-dur od Jiřího Ignáce Linka. Žijeme v době, kdy jsme obklopeni technikou. Máme televizi, internet, satelit a všechny tyto vymoženosti. I tyto věci samozřejmě používá dnes církev k hlásání evangelia. A jsou ve své podstatě dobré, pokud jsou použity za dobrým účelem. Naši předkové tyto vymoženosti neměli, ale o to více spolu komunikovali doma. Seděli hezky u stolu, svítili si petrolejkou, povídali si, a nebo také si zpívali. A k tomu hráli na stolní nástroje zvané citery. Já vám nyní přednesu na
zajímavou citeru, takzvanou kladívkovou citeru, skladbu, která pojednává o hříšném člověku, který se sytil všemi radostmi tohoto světa, ale který nakonec tedy vykročil na cestu k Bohu. Tuto skladbu zahraju tedy na citeru, vy možná citery znáte. Citera je nástroj, který má už hotové, připravené akordy pro levou ruku, ale melodie se hrává na citery zvláštním způsobem, někdy trsátkem jako na kytaru, někdy smyčcem, a v tomto případě kladívky, která obsluhují klávesy podobně jako klávesy na klavíru, jsou v tomtéž systému. Takže vandroval jest člověk hříšný. Vandroval jest člověk hříšný, z toho světa zarmoucený, z toho světa zarmoucený. Potkala ho milost Boží, plná nebeského zboží, plná nebeského zboží. Kam putuješ, můj člověče, že naříkáš pořád hořce, že naříkáš pořád hořce. Putuji od světa zlého, není na něm nic dobrého, není na něm nic dobrého. Na, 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 na. Sliboval jsem Bohu svému, že půjdu na cestu k němu, že půjdu na cestu k němu. Sliboval jsem, nepřišel jsem, Pane Bože, prohřešil jsem, Pane Bože, prohřešil jsem. Vrať se se mnou k své radosti, nezarmucuj své mladosti, nezarmucuj své mladosti. Na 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 na. V kancionálu je jedna skladba, která je věnována paní Marii, a navzdory tedy svému úctyhodnému stáří, ten zápis je někdy kolem roku 1505, ale možná skladba je ještě o něco starší, tak nás udivuje svojí rytmičností a nápaditou melodikou. Já jsem vybral opět portativ k interpretaci této skladby, a na nohy jsem si nasadil ještě rolničky, abych tedy umocnil ten rytmický prvek v této skladbě obsažený. Thank you.
ještě jednoho takového menšího bratříčka. Je to vlastně také virginál, který ale zní o oktávu výš a říká se mu také někdy čembalíno. Poněkud převléci, protože do nástroje, který zazní nyní, se skutečně člověk musí trochu oblíknout. Jsou to dudy, ale nikoliv dudy, jak je známe, české nebo moravské, ale jsou to dudy středověké. Je to nástroj, který už hraje celá dlouhá staletí, ze kterého se vyvinuly i naše české či moravské dudy, moravské zvané gajdy, a hráli na něj naši předkové i duchovní hudbu. Já vám zahraju nyní skladbu, která sice o duchovní bytosti pojednává, ale o té bytosti zlé, ohyzdné, ješitné, pyšné, a sice o ďáblu. Nám se tato skladba zachovala díky jednomu nezbednému žákovi, který si do svého graduálu, což byla posvátná kniha, napsal právě tento popěvek o staré bábě a o ďáblu, který ji chtěl vzít na své plece a odnést ji do pekla. Tak my mu tento jistě prohřešek odpustíme, protože díky jemu se nám zachovala velice zajímavá žákovská skladba z první poloviny 15. století.
Děti, víte, co to je zvukomalba? Ještě asi ne, že jo? Když totiž chceme vyjádřit něco hudbou a použijeme tu hudbu k tomu, abychom si udělali představu o tom, co nám ten skladatel určitý chce sdělit. A já vám teďka zahraju jednu zvukomalebnou skladbu, která nám popisuje jednoho ptáčka. Takže vy strašně dobře poslouchejte tu skladbu, abyste slyšeli zvukomalebným způsobem, o kterého ptáčka se jedná. Je to skladba barokní a napsal ji Louis Claude Daquin. A já mám tedy pro vás, děti, další hádanku, protože mám strašně zajímavé hudební nástroje, tak vám nyní zahraju na nejmenší nástroj, který vůbec sebou nosím. Už ho mám sebou, ještě ho vůbec nevidíte, protože je takhle maličký. A jestli pak poznáte to zvíře, které kdysi tento roh nosilo pan farář, nebude to říkat, protože on je myslivec, ten to ví. Poznáte to, to je roh skutečně z jednoho hezkého, hodného, milého zvířátka. Skáče hrozně. A je to kamzík, respektive kamzičice, myslivci potvrdí. Jednou jsem hrál koncert a jeden myslivec mě upozornil, že to není kamzík, ale samice, kamzičice, která má takový charakteristický zahnutí toho rohu na konci. Takže poslouchejte, jak hraje samice, kamzičice. Thank you.
Ve svém životě jsem měl veliké štěstí na setkání opravdu s úžasnými lidmi. Nejenom na konzervatoři a na Akademii muzických umění, kdy jsem měl štěstí na vynikající profesory, ale i teďka se setkávám se spoustou zajímavých lidí, kteří pro mě vyrábějí hudební nástroje. Takže většina těch hudebních nástrojů jsou samozřejmě repliky, které pro mě vyrábějí šikovní lidé. No a teď vám zahraju na flétnu, na které jsem se podílel také autorsky. Znám jednoho šikovného píšťaláře, který vyrábí různé lidové píšťaly, a já jsem mu říkal, zda by nešla vyrobit taková píšťala, na kterou by se hrálo dvojhlasně a která by se držela takhle jako před sebou. A on říkal, tož to nepůjde, to určitě hrát nebude. A nejdřív se bránil, ale pak postavil tento úžasný nástroj, který je zajímavý tím, že hraje dvojhlasně. Girolamo Frescobaldi napsal zajímavou skladbu, která se jmenuje Richard Carr. Richard Carr je jakýmsi předchůdcem fugy. O fuze jsme už mluvili a říkali jsme si, že to je složitá forma, která zpracovává téma, nejprve v prvním hlase citované, v hlasech dalších. A Richard Carr je něco podobného, i když je tam zatím jenom imitační technika, není tam ta přísná polyfonie s těmi pravidly jako u fugy. No a tento Richard Carr, který napsal Girolamo Frescobaldi, je takovým určitým oříškem pro varhaníky, protože on je pětihlasý. Tak ty čtyři hlasy, ty tak jako člověk zahraje dvěma rukama, ale pak je problém, jak tedy ocitovat ten pátý hlas. No tak když má varhaník pedál, tak to hraje nohama na pedál. Ale když má takový pozitiv jenom jako já, tak je to problém. Tak varhaníci to zkoušejí různě nosem nebo něčím takhle zahrát, ale moc to dobře nejde. A mně napadlo, že by ten hlas se dal zpívat. Přímo to krásně vychází na slova Ave Maria. Zdravas Maria. Ave Maria.
napište nyní starobylou legendu, která pojednává o ctnostné paní Dorotě, která se byla Kristu Pánu zaslíbila a odmítla starého a bohatého krále. Byla krásná Dorota, byla krásná Dorota, pobožného života, pobožného života. Máte svět, co paní ctít, máte svět, co paní ctít. A já už mám jiného, a já už mám jiného, Krista Pána samého, Krista Pána samého. Král se na to rozměval, král se na toho rozměval, do vězení Dorku dal a na vojnu odjel. Na osmi přijechal. Vzpomněl si na Dorotu, vzpomněl si na Dorotu, žije-li či nežije, žije-li či nežije. Ach, žije, pane, žije, ach, žije, pane, žije, ač nic nejí, nepije, ač nic nejí, nepije. Chceš-li, Dorka moja být, máte svět, co paní ctít, máte svět, co paní ctít. A já už mám jiného, a já už mám jiného, Krista Pána samého, Krista Pána samého. Král se na to rozměval, král se na toho rozměval, a pec hrozně to pit dal, a pec hrozně to pit dal. Inu jak sluhové moji, a co sličná pana Dorota, zdali pak už ona mne chce? Divná věc, pane králi, oheň té paně vůbec neškodí. Čím více se pálila, tím více krásy nabyla. I v oleji jsme ji smažili, ale opět, čím déle se smažila, tím více krásy nabyla. Dali jsme kolo dělati a panu na něm lámati, ale Dorka Boha prosila. Bůh se nad ní smiloval, hrom to kolo polámal. Pomůže ti ostrý meč, až ti hlavu setne preč. Za město ju kázal vést, za město ju kázal vést, a jí mečem hlavu smést, a jí mečem hlavu smést. Když škatnej prv uhodil, meč se nad ní poklonil, na dvoje se rozlomil. Kat se na to rozhněval, odrazu ti hlavu stěl. Svátá hlava je sťata, svátá hlava je sťata, duše do nebe vzata, duše do nebe. Jako hvězda.
to kobza a je to strašně jednoduchý hudební nástroj, na který se hraje jenom takhle prostě na prázdných strunách. Taky se dá hrát tedy tady na tyto pražce, ale to v následující skladbě nepotřebuju. Vy starší si jistě se mnou vzpomenete na slavného Garfunkla a Simona, nebo Simona a Garfunkla, dnes už obstarožní pány, kteří kdysi skutečně plnili tedy první příčky hitparád a kteří nás jistě ovlivnili svým krásným zpěvem, respektive dvojzpěvem a kytarou. Já jsem vzal jednu jejich známou skladbu a podložil ji českým duchovním textem Dobrý si Bože na věky. Když se nám všem uděluješ, podivu hodně daruješ. Skrz tebe vše stvoření zachovává se na zemi. Věčná je moc tvého božství, moudrost i milosrdenství. Dej nám, Pane, pomoc svou, ať poznáme vždy vůli tvou. Neb bez tvého požehnání našem žití smyslu není. Ať po tvé cestě vždy jdeme a zarmoucení snášíme. Vždyť po tomto zarmoucení dojdem v nebi potěšení. Já se s vámi rozloučím další takovou velice rytmickou skladbou, která je také z Franusova kancionálu, ale zápis této skladby je už někdy kolem roku 1400, takže je to skladba velice stará, ale má neobyčejně hluboký text, ze kterého se můžeme poučit i my lidi 21. století. Jmenuje se O quantum solicitor. A můžeme si dát všichni ruku na srdce, jak tu a tam odkládáme nějaké nepříjemné věci. Říkáme si, zítra je taky den, za rok je taky rok, a to chce klid, spolu se Švejkem si řekneme. A zkrátka, co nemusíme udělat hned, tak odložíme na zítra. A právě o tom je ta poslední skladba. Protože když člověk odkládá nějaké maličkosti, tak to snad není až takový problém. Ale kdyby člověk odkládal neustále to, kvůli čemu tady na světě je, mohlo by to být osudné pro jeho věčnost. A my jsme zde na světě proto, abychom stále více a více poznávali tvůrce našeho bytí, našeho Pána a Boha,
s tímto Bohem, abychom se smířili a v síle jeho milosti, abychom jednou doputovali do nebeského království. A o tom je ta závěrečná skladba. O quantum solicitor, o jak jsem znepokojen a starostmi naplněn, když v duchu zvažuji nynější i budoucí. Nynější i minulé chýlí se k zániku, takový konec má přirozenost lidská. Po všechny hodiny svého života bojuji a mým úmyslem je napravit se, ale ne hned teď, ale až někdy zítra. Zítra se latinsky řekne krás a já krás jako havran krákorám, ale nesnažím se teď hned od poskvrny se očistit a s Bohem se smířit. Jazyk slíbí nehřešit, s činy je to ale jinak, ve své slabosti svým slibům nedostojím. A na konci mého života, když přijde Ježíš se svojí nabídkou odpuštění a u mě ničemného přeci jen lítost se dostaví, s odřenýma ušima, ale spasen budu přeci. O quantum solicitor. Povere te trenere.